No, já bych to zhodnotil, že jsme byli, myslím si, důstojným soupeřem v Liberci a myslím si, že jsme si zasloužili vyhrát. Je vyhrál šťastnější. Tak zápas byl hodně těžký, vypadali jsme hodně unaveně. Nevím, jestli to bylo tím, že jsme hráli takhle pozdě, že řada kluků už v tuhle dobu možná už spí. A jinak smeká před soupeřem, jako opravdu celou dobu nám hodně škodil, dával těžký střely, dával těžký nájezdy ve hře na jedno. Byli jsme připraveni jako na soupeře, jako na jejich klíčový hráče. I přesto Lukáč nám nasázal nějakých 27 bodů, což je hodně velký číslo. A musím říct, že na obranu našeho týmu ty střely byly hodně těžký, ale dokázal se s tím slušně poradit. My jsme v zápasu ve druhé půlce jsme prohrávali už asi o 7 bodů. Pro nás klíčový hráč, sedmý hráč, Vojta Skalický se probudil ve správný okamžik, začal dávat těžké střely, důležité střely. To nás vrátilo zpátky do zápasu a pak v infarktovém závěru jsme dokázali vyhrát 2 body. Takže postupujeme z prvního místa. Zítra hrajeme proti Sokolu Písek, tak doufám, že to zvládneme a půjdeme do finále.